To není jen tak. Prostě musíš to mít rád. Protože když vaříš s láskou, tak to ty lidi ocení. Ta poctivost se prostě někde projeví. Teprve potom to je takový jako od babičky. A taky víš co? Nic není ze dne na den. Tahle restaurace už je spíš taková rodinná tradice. Za ta léta jsme si našli už mnoho věrných tam restaurací. Na jídlo jedině k závodu. Obsluha, interiér a jídla. Úplně super. Hele, řeknu ti to takhle. Tady to pivo chutná prostě nejlíp. Jako jo, ty začátky byly těžký, ale vždycky jsme tomu věřili a to je podle mě to nejdůležitější. Jo a hodně nám taky pomohl Zdeněk. Jednoho dne z ničeho nic k nám přišel na oběd. Ty vole, tady je takovej bordel. Ty vole, vy vůbec nemáte právo vařit. No a tak u nás zůstal. Hodně jsme se od něj naučili. Jo, a ne syrový, zamíchat hezky s tím, kus petržele tady na to, ať to trochu vypadá pořádno dobří. Vole, čemu jsou tyhle přílohy tady? Na dvojku! Tak to nám dej, vole, do psí prde. Ale zároveň se učil i on od nás. Takhle vemeš to máslo a ladným pohybem zprava doleva to natřeš na té chleba. No, tak to je pěkný tohle, co jsem tady viděl. No ale pak si nějak nepomohl s kuchařem a museli jsme se s ním bohužel rozloučit. Víš, já jsem to původně nechtěl říkat, ale problém byl v tom, že Zdeněk nám tajně vykrádal sklad. Tak jsem mu řekl, Zdenku, seber se, aby sám nebo to na tebe prásknul. On čel? No ale zůstali jsme kamarádi. Občas se k nám staví na oběd. Dobrý den. Čau Zdenku, někde se posáď a hned jsem u tebe. Jak říkám, musí to jít od srdíčka. Hospůdka Sport Závora. Přijďte ochutnat jídla, kterým ani ten nejnáročnější jazyček neodolá.